Tak já vás všechny moc zdravím u nového videa, přeju vám pěkný den. Já jsem teď zrovna dotočila jeden vlog a začínám hned točit další. Takže dneska máme sobotu a já si teď jdu už připravit na zítřejší nedělní oběd a budu dělat guláš, což asi všichni znáte, ale trošku takovým jiným způsobem. Je to guláš z trouby a je úplně bez míchání. Což se mi úplně nedaří dodržovat. Já ho teda občas zamíchám pro svůj klid, ale už jsem to zkoušela úplně bez míchání a povedlo se. Ale protože teď už vařím pro 4 chlapy, tak nechci, aby se s tím něco stalo, takže to pro jistotu teda teď už kontroluju. Ale o co jde? Budete potřebovat teda maso na guláš, buď hovězí nebo vepřové, já mám teda hovězí. Přímo už koupený v Globusu jako směs na guláš, cibuli a potom koření, česnek, kmín, majoránku, sůl, pepř, červenou papriku a solamil. Všechno to dáte do pekáčku, zalijete vodou, šoupnete do trouby a v podstatě hodinu a půl až 2 hodiny se o to vůbec nestaráte a ten guláš se tam v podstatě uvaří sám. Chce to mít teda nějaký pekáček nebo nějakou zapékací misku vhodnou do trouby a která má ideálně poklici, ale pokud nemáte, tak tu funkci dobře plní i alobal. Takže se jdem na to vrhnout. Jo, a ještě jedna věc. Guláš se teda dělá v troubě, která je vyhřátá na 250 stupňů, takže já už jsem si tu troubu zapla, protože to docela dlouho trvá, než se to nahřeje. Takže mám připravenou cibuli, maso z Globusu, který je docela na velký kostky, takže já si to ještě nakrájím. Cibulka bude taky najemno. A tady mám koření. Klidně můžete použít třeba i koření směs na guláš, taky jsem to používala. Ale přidejte třeba víc papriky. Česnek může být čerstvý, já mám teda jenom sušený, ale důležitý je tam solamil. Kdo chcete dát masox, tak si ho tam dejte, nejsme v prostřenu, takže vás za to nikdo soudit nebude. Já ho tam taky někdy dávám, co si budem povídat, ale zase dejte pak o to míň soli. Takže začnu tím, že si nakrájem na drobno cibuli a maso a dám ho do pekáčku. Maso, cibuli mám nakrájený. Masa jsem měla asi 3/4 kila, to jsem zapomněla říct. Jinak se mi tady zase brutálně setmělo, protože dneska je to tam venku, jak na apríla. Jednu chvíli hrozný vichr, déšť a za chvíli sluníčko. No, jsou, budou 4 hodiny. Tak, nedává se tam taky žádný olej, jo, kdybyste se divili. No a teď už si tam jenom přidáme koření, to všechno záleží na každém, co má rád. Já tam třeba dávám 3 lžičky sladké papriky a to ostatní odhaduju. Jediný co, tak solamilu se dávají 3 polévkové lžíce na litr horké vody. Takže já to dám v tomhle množství. A pak to třeba zkontroluju po hodince a uvidím, kolik mi ty vody ubylo. A až se to maso jako trochu zatáhne a zmenší, tak já teprve jako umím odhadnout, kolik budu potřebovat omáčky. Já to teď nejsem tak schopná odhadnout, takže se řídím tím poměrem na 1 litr 3 polívkové lžíce solamilu. No a musela jsem si teda rozsvítit. Mean.
přiklopím pokličkou a dám do trouby a asi za hodinku to půjdu zkontrolovat. Jinak s tím nedělám vůbec nic. Tak, hodina uplynula. A jdu na první kontrolu. Jak to vypadá? No, docela dobrý. Tak, klidně to tam mohlo být bez kontroly. Hustota taky docela dobrý, takže dám ještě asi na další půl, tři čtvrtě hodinku. Další kontrola asi po tři čtvrtě hodině. A už se to tak jako hezky zahustilo. Jinak. Já nechci přinastavovat zase tu kameru. Jsem zjistila, že jsem tam určitě dala víc jak litr vody, poněvadž jsem to neměřila, jenom jsem to odhadla v rychlovarný konvici a ten můj odhad. No, takže to bylo určitě víc jak jeden litr, možná jedna, dva, jedna, tři. Ale solamilu jsem dala tři lžičky, zase takový menší. No a jeví se to tak jako akorát. A já myslím, že už i to maso, bude. Já si to tady zkusím rozkrojit na talířku. Jaký větší kousek. Ještě možná chviličku, 20 minut a bude to hotový. Teď přemýšlím, jestli mi bude stačit ta omáčka. Já tam možná dám ještě trošku vody. Trošku vody tam dám. A taky bych to měla ještě ochutnat. Tak. Asi to je dobře slaný. Trošku pálivý. Ale sůl to ještě snese. Takže to ještě osolím. Tak si to ještě manžel okoření sám, protože ten je na to háklivej a já to tak nepoznám. No jo, co ty tady? Počkej, Lili. Lilinka dělá dozor, ta to tady hlídá celý dvě hoďky, víte, Lili? Ono to totiž strašně voní. A taky se nám pěkně doma oteplilo, protože trouba jede pořád na 250 stupňů. No a ty půjdeš taky večeřet. A budeš mít ty granulky, Lily, odvážený, protože musíme je dávat přesně. A i ty dobrůdky musíme trošku omezit. Jak to říkala paní doktorka. Takže po dvou hodinách mám hotovo. Už to nebudu ani ničím zahušťovat. A teď to nechám do zítra uležet a pak si to případně ještě manžel nějak dochutí. No a protože jsem měla zaplout tu troubu, tak jsem toho využila. A ještě jsem si udělala k večeři chleba ve vajíčku, trošku jinak. Jestli jste viděli to video o rychlých receptech, tak jsou to dvě vajíčka, jedna mozzarella nastrouhaná nahrubo, okořeněná, sůl, pepř
a v tom se obalí půlka chleba. Tady už mi to teda moc nevyšlo, takže to bude spíš taková topinka, no a dá se to zapít do trouby. Já to mám teď teda na těch 200 pade, pak to možná ještě stlumím a asi to přepnu na horkovzduch, aby to udělalo takovou kurčičku a teď si to jídlo dělám docela často. Tak já vás zdravím při neděli a já vám budu teď chystat na oběd. A včera jsem vlastně dělala ten hovězí guláš, takže ten mám hotový. Jenomže manžel zjistil, že zapomněl koupit jeho nejoblíbenější knedlík globusácký. Takže jsem si říkala, že ten knedlík dneska zkusím uvařit sama. Takže doufám, že se najíme, když tak mám záleze kolínka nebo brambory. Tak snad se povede, ale jako už se mi stalo, že ten knedlík byl třeba nedovařený, nebo zase, že byl převařený a dělám, co dělám, prostě někdy se mi to nepovede, nebo mi taky praskne. No takže jsem dneska zvědavá, jak to vůbec dopadne a jestli se najíme. Budu to zase dělat těsto v robotu. Tady už mám nakrájený toastový chleba, je to improvizace, protože nemáme ani rohlík, ani housku, nic. Takže tohle je toasták, který jsem si vyndala, aby byl trošičku jako stvrdlej. Pak se to dělá líp. A ten na kostičky nakrájený toasták nebo housku si tady zaleju směsí z mlíka a z vajíčka. Mlíko mám trošku ohřátý. Já vám pak ty přesné poměry tady někde napíšu na obrazovku, takže to si zaleju, aby se mi trošku ty kostičky v tom namočily. No a pak přidám, já dělám částečně z hrubý a částečně z polohrubý mouky, no a už jenom droždí, trošku cukr a sůl. Žádný kvásek, jak víte, já nedělám, jenom tam prostě vysypu do mouky sušený droždí. No a ten recept je na hrnečky, takže já to nebudu odvažovat, ale mám jako váhu můj hrneček. Zpracuju těsto a případně tam buď dosypu ještě hrubou mouku, nebo tam doliju trošku mlíka. Tak těsto jsem si přikryla potravinářskou folií a nechám kynout na teplém místě tak 3/4 hodinky. Tady už jsme teda asi po půl hodince a docela pěkně to kyne. Tak, já si udělám takovou šišku a rozdělím si ji asi tak na 3 knedlíky. Teď si z toho ještě vytvaruju knedlíky a nechám tak 1/4 hodinky ještě kynout pod utěrkou. A já jsem si tady připravila parní hrnec, což byl hit asi tak 10 let zpátky. A nebudu říkat, kolik let jsem ho měla ve spíži, jo. Ale teď jsem si na něho vzpomněla, že bych mohla ten knedlík zkusit udělat v parním hrnci.
protože ty knedlíky z parního hrnce byly vždycky úplně super. A já jsem je tam jeden čas hodně dělávala, to samý třeba rýži. Ale pak mě odradilo, že se ten hrnec musel mít, šíleně se tam usazoval vodní kámen, šlo z toho neskutečné množství páry, takže jsem pak jako zlenivěla a začala jsem knedlíky dělat ve vodě. Takhle, ale nemám s tím úplně dobrou zkušenost, prostě ne po každý se mi povedly, buď mě přišlo, že jsou nedovařený, nebo byly zase sražený, nebo mi popraskaly. No a moje tchyně zase dělá knedlíky jenom v páře, ale nějak jako na ubrousku z utěrky. A já jsem se rozhodla, protože mám 3 šišky knedlíku, že každý udělám jinak. Jeden udělám teda v parním hrnci, druhý udělám klasicky ve vodě a třetí, to jsem viděla nedávno, způsob prostě jako na páře, ale na pařničku. A ten knedlík, aby se mi tam všude jako nepřilepil, tak si dám do pečícího papíru. Takže to bude úplně takový hokus pokus, co jsem nikdy nedělala. A dám vám pak vědět, jak se mi to povedlo. Jestli se mi to vůbec povedlo, jestli jsme se najedli. A který knedlík byl nejlepší. Takže teď mi to kyne. Já si tady zatím zapnu kamna, aby mi voda vařila. Mám ji osolenou. Tady už mi taky voda začíná trošku vařit. Nevadí, že té vody je tam údajně víc. Připravím si pečící papír. No a tady si naleju vodu do parního hrnce. A nevím přesně, jak dlouho vařit, ale takových 25 minut taky určitě, jenomže tady si vlastně nastavíte tu teplotu a ono to teprve začne zahřívat tu vodu, takže já mám pocit, že jsem někde měla napsáno dokonce 40 minut. Ale ono taky záleží, jak ten knedlík je velký, takže já jsem zkusím nalít jako už horkou vodu nebo vroucí vodu z konvice a jsem na to fakt zvědavá, protože knedlík v tomhle parním hrnci jsem fakt nedělala několik let. No a jinak knedlík ve vodě, tak ten dělám klasika 10 minut, otočím 10 minut. A na páře, na tom pařničku by se měl dělat kolem 25 minut. První den na řadu do parního hrnce. Já jsem si to tady ještě vymazala olejem, i to dno, i ty strany, aby se mi to nepřichytilo, to si tak ještě matně vzpomínám a dám teda 25 minut, dám radši 30. Tak. Tak, tady jde druhý na řadu do vody. Dávám pokličku. A můžete mi napsat do komentáře, jestli dáváte pokličku, protože jsem si všimla, že někdo tu poklici nedává. A já jsem si pak i říkala, když se mi třeba ten knedlík nepovedl, jestli to není tím, že jsem tam měla tu poklici, protože kdo nedal poklici, tak se mu vždycky povedl. Jo, víte, co myslím. Tak a jdu na třetí a ten si dám do toho pečícího papíru. Sedí, přiklopím a dám si teda 10 minut tady na ten. Po 10 minutách ho otočím a tady by to mělo být taky tak kolem těch 25 minut.
Vidíte ten rozdíl? Mně přijde, že ten knedlík se mi zase srazil. Že byl dobrý, ale jak ho vydám, tak se hned začne srážet. A já nevím, čím to je, jestli už je jako převařený. Dejte mi vědět, určitě tu mám některý sledující, co jsou zkušený v přípravě knedlíku. No a tenhle vypadá teda úplně bombasticky. A na to, že to byla premiéra na pařničku v pečícím papíru, skvělý. No a za chvilku mi cinkne třetí a ten teda taky vypadá dobře, jenom co vypadá, že pěkně mi tam ještě nabil. No, ten taky vypadá moc dobře. Takže když to porovnám, tak voda, pařníček, parní hrnec, přijde mi ten z toho pařníčku úplně nejlepší. Akorát doufám, že teda budou hotový, protože jsem přesně nevěděla ten čas, takže já zkusím teďko i nakrojit a krájím nití. Kdysi jsem četla takovou pomůcku, že když se do knedlíku takhle píchne a on se vrátí zpátky, tak je úplně hotovej. Takže paráda. Jdu na druhej. Tam je to za samý. No a teď ten z té vody, tam mám největší obavu. No ale ten je taky dobrý. Akorát už i ta, jako ta kůrčička je taková jako... Takhle vypadají na řezu stejně, ale asi zůstanu u té přípravy v pařničku. To mi přijde úplně nejlepší. Tady taky super, ale tady zase umytí hrnce, vodní kámen, hodně páry. Tady si to dám na kamna, v pohodě. Takže to mě hodně překvapilo, ta příprava, a asi to teda budu do budoucna takhle dělat dál. No a teď už jenom ohrát ten včerejší guláš, doufám, že se mi dobře uležel a můžeme jíst. Já řeknu, můžeme jíst. A už je tady. Lili, ty snad rozumíš fakt česky, to není možný.